Čo to nuda, jak piča, vlastně. Jako to je vždycky nuda, bo nejsou žádné akce. Teď jsme to rozjeli, piče, ve velký. To vždycky. On mi vezme kurýra, to je čurák. Klokote. Vlastně spožděné, že? Jo, si můžeme říct, když bude akce, tak začne tačet. To uvidíme dopředu. Klokote. Má to, no. Koliká to máš minutu teďka? 90 sekund tam musíme. Nahoře uprostřed. Nahoře uprostřed to ukazuje minuty. Nemusíš mi to říkat. Je čurák. Jako já? No. 5.05. O 10 vteřin asi, ne? No, zhruba no. Běhá dva vardy. To je... Ten chce neúplně mít. Tady tohle je kulí. Kde je kulí? Tady toto. Já tam chvilku budu. Tady to žába. To je stromový gej. Yes. Shadla. To je taky to jediné, co slyšíš ty. No, tu je kolik, tu je. A teď bude akce Vandele, sleduj. Jsi mrtvej, no. Čumím. Tady je furt piče, tam Mirana chodí. Double kill jak piča, Vandal. To musíš vidět. Ty mi rozkurvil matku. To bylo jiný, no, teď. Byla ta obávaná bitva. Jeden kurýr zase do piče. Pro něco. Pite patán. Aha, na midu je nějaký fight, tak tam jdu. Na midu. Porči, ale dělejte, co si... Porčím na mid. To je prdel, ne? Jak to přežije, tak končím se životem, vole. Really? No, da! Tomu nevěřím prostě, ne, vole. Lol. Jsou jiný fajty. A mě tam jsme úplně chycenou toho, že... ...ránou a nikdo. Tak ty jdu do mno. Konečně jdu kopl var. Tak zdrhej, pičo, jdeš jak pojebanej. Tor. Už tak popisujte tu hru, ne? Nebo něco do piče. Co z toho mám, vole, hovno? Luky, ne, komentuj to. Ha? Říkám, komentuj to, ať z toho něco mám, vole. Kurva! A je po mně, no. Ne, ještě není. To video bude o piči, musíš mluvit, vole. Ne, když se pořádně nic ještě neděje. Tak musíš to komentovat, tak nějaký zápas dělej. Ani nikde Weaver lesem a pociťuje obrovské napětí, ano. Možná ho pociťuje trošičku v análním otvoru. Čo kde kulí, vole, nežije. On je... Au? Se vůbec nezúčastně toho dění. Protože on je pusher takzvaný. Já fušuju do řemesla, víš. Tady je devínka. Oznámit.
Já, co ty? Já dostanu šíp! Vymrdej mě do hlavy, pičo! Ulti! Jedně. Jakou ulti? Moju. Moju? A zabije ho můj negr, dívej, dívej! Kurva! A porty tam někam do báze. A? Co vandaleří? Pardon, se mi líbí. Já mám tady ten Linken, tady tu kuličku. A to blokuje jeden spell, který oni na mě dají. Já nevím, co to je spell, ale... Spell je kouzlo. A... Prostě, když mě bude chtít třeba v něco proměnit nebo mi dát stun, tak to odrazí, šipkou, tak to prostě a načítá to, má to cooldown. A se to nabije, tak to zase může použít. Poslouchám písničku a ta je přesně dělaná na Tectonic. Puš si to. Předvedu. Nebylo, no? Hele, a to by se to líbí, nebo ne? Ruky ne. Já bych se chvíli chtěl vědřit. Tak mi odpověz. On tím žije. Tak někteří si válí dobře, že jo? ty jsi to líbí? Já ti nebudu odpovědět. Líbí se mu to. Prosím, já se s vám nebudu, tak jenom řekni, jestli to líbí. No, ty to zase hraje, nemám to na hlas. Ale třeba takový foukal, ten to rozjížděl nejvíc, že? Ale úplně Tectonic, ale to není jakože tak... Co, Luky, ne? Co? Foukal v citonicích, rozjížděl Tectonic, ne? Hm? Ty době to myslím ještě ani nebylo. Že on to vymyslel. On je zakladatel, víš co? Fuga se jeho Tectonic. On má game. To máš mi viděl. Ne, to mě rozjebou. Ale Luky ne, a když seš namrdanej někde, tancuješ, jo, nebo ne? Co? Když se někde namrdáš, že si ho tancuješ, někde na disce. Já netancuji. Moc, papi. Já tancuji jenom erotické tance, když se ženské pozadí obtírá o můj penis. Erotické tance. Jak pro koho, že? Ale... Jasně. Ne, kuli a ty tancuješ? No, ale Tectonic určitě ne, piť. A co? Polka. Ne. Ani písnič. Tancuješ, vole? No. A co? Tak jako co, piče, to má název, vole? No ne. Pop asi, piče. Prostě hraje písnička, jsi namrdaný, tak když tančíš, jo. Třeba tam hraje, a to nemá pak... Takže a prostě... Avicii, vole, a podobně. Takže na diskošky tancuješ? No. Matkou.
A znázorňuješ třeba, že koulíš koulí v rukách, když ten cvi. Co taky dělávalo biče před 15 lety. Koulíš koulí. Je fuj nekoulí. Idiot. Ty koulíš koulí paralel? Ne. Možná tak v každý ruce jednu šušňu, pičo. Ale každý, já jsem... V každý ruce jeden cecek, no. Jednu kozu. A když jsem kdy do toho znajímá paralel? No? Kdy chceš? Tak... Nejlepé tak za 3 týdny. Jak tě vyjde na šichtu, tak půjdem. Nedostane tam po hubě? Já se rád biju. Víš někoho srát, no? To vše. Já neumím, ale dobře. Tě tady někdo zruší piči a pedeš roztrávnej dom, vole. Já se ti budu smát. Ale já vím, že ty bys mě nezrušil, tak je to dobrý. Piče. Víc nasedal do autobusu, piče. Všechno na sračky. Na sklo znojmo. Na to by jenom plachta by vysela, piče. Kdo pita tady dostal v pajzlu přes držku? Do pita? Je, ten hokejista. Tak on asi dopil do pita, že? Ty jako to je hnedka, že? Když třeba nečeká, že se zátrova. Když si úplně naškeblý, vole. Mhm. Už nebudu dělat cigány. Cigány tam nepouští, jo. Strik. Ne? To je dobré. Už se dalo možná.